Ahoj, tady mám nové intro, tak si držte klobouky a užijte si ho. Každopádně i video. Mimochodem tímto děkuji Saitovi za nové intro a teď už přeskočíme k videu, doufám, že se užijete jako já. Ahoj a užívejte. Nazdarek Šikzaci, se zdravím u dalšího dílu našeho Shakes and Fidget, tentokrát již 44. dílu. Dneska je půl jedna, nebo je po půl jedna, něco po půl jedna ráno. No a já se k vám vracím s Shakem, doufám, že je to dobře, doufám. No nic, každopádně ohlasy na video 43 byly docela dobrý, i když jsem čekal trošku víc, protože na vlastně na 41, 42 bylo asi 16 shlídnutí přibližně, tak nebo prostě přes ten 1000 to bylo za ten jeden den, tak vlastně v podstatě tady u toho 43. bylo nějak 700 nebo 800, což je docela málo. A nevím, jako já vím, že většina lidí jako na dovolený a tak, ale proč teda na té 41 bylo tolik a na té 42 už méně, nebo na té 43. Jako jsou tam rozdíly, no ale nevadí, necháme to tak a uvidíme, jak říkám, pokud prostě nebudou tam ty dotyční shlídnutí aspoň teda, tak jako tím pádem mi to dává jako najevo, že prostě buď nechcete prostě každý den video prostě nebo to nemá cenu takhle. Takže dobře, já bych se vrhnul do hry, dneska už kecání stačí. No a mrkneme hnedka do zbrojení, jsme na Frantovi, což je 177. O, máme tady lepší, ale je to, máme tady epic, takže já to nebudu měnit. Tak, hůlka stojí za prd, takže mrkneme čaráku. V čaráku máme, a tady máme elík, co máme pod elíkem, máme další elík, který na prd, a ok. Ukaž, můžeme to na sebe hodit, ty běž pryč, chlapče. Běž, já to nechápu, prostě, když to chytnete, a chcete to zahodit, tak se to prostě chytne na tu myš nikde, já to prostě nechápu, fakt tohle nepochopím. Tak, co můžeme, nemůžeme nic, za to ji nechám, kdyby náhodou. No a já zkusím arenku teda, hnedka když jsme tady, máme tady Jamalka z cechu Alfonzno, kterého jsme nedali. A zkusíme teda podzemko, já se zkusím prvně vylepšit trošku a teďka zkusíme podzemko, máme tady furt toho draka ten, kterýho nemůžeme furt sundat, ale zbývá mu už docela málo, vidíte, kolem těch 100 tisíc nebo milion, já nevím kolik tam bylo. Jsem si to nějak moc nevšim a no spíš milion. A prostě ho nemůžeme furt dát, jako už mě to docela štve a doufám, že ho dáme co nejdřív. Tak, a to ještě hodím do štěstí tohle. Tak, bum. No jdeme na další seru, což je S4, kde máme myčí, jo, myčí, tak co nám povíš? A máme tady dvě výhry, jednu prohru. A tady máme nějakou poštu novou, boss 2.7. nebo 7.2. A to jsou starý pošty. Jsou starý pošty, tak to je číst zase nebudu teďka, boss 2.7. Asi to promažu, tady tyhle zprávy budete mi psát znovu, co říkáte, ještě mi napište do komentářů, je to na S1 tady tohle. Tak, na S4 máme Jara 79, ahoj Mani, máš super videa a cokoliv 5000 odberatům přeju ti, ať dosáhneš to nejvíš, koukneš se na moji postavu, prosím, předem díky a měj se fajnové, tak mrkněte na postavu, 175. Tak, dobré, Vojta z díky, jenom když tak díky. Můžete mi psát normálně, mi pište zprávy, ale bohužel nemůžu přečíst všechny, snad to pochopíte. Tak, máme tady Vojta se 222, nebo 222. Ahoj, máš dobré videa, koukneš se na mou postavu, tak mrknu na postavu, 101, díky Vojtas. Canik, sorry za útoč, jsem nechtěl, blablabla. Co máš fakt super videa, zveřejně bez mě ve videu, tak máš zveřejněnou postavu ve videu. Hans Brex, ahoj, jsi super let's player, závidím ti všechny tvé postavy, případně ukaž moji postavu ve videu. Iš. Máte postavu 155, skoro full epic, pěkný. Tretre, ahoj Mary, sleduju tě cca 5 týdnů, máš u mě odběr, like a mám takový dotaz, mrknul by se na moji postavu a třeba tě na něco zaujme, s pozorem Tretre. Tak mrknem, třeba mě tady něco zaujme, a kosa mě zaujme, líbí se mi moc, kosa, hustý. Tak, máme tady strejdu a to bude asi všechno. Jsi podle mě nejlepší player na SFGMFČR. Přeju ti spoustu lajků a odběru, pokračuju v natáčení určitě. Když se prosím moji postavku, děkuju a čus. Tak, vy máte 50. No a díky moc teda za dnešní zprávy, fakt se mi líbily. Tak, mrknu na dalšího spotku. Tady, dáme tuhle. A co zkusíme, ne, pozor, já jsem úplně hňup tady tuhle, protože chceme hodit do hajzlíku věc. Tak ano, máme tady racu ničitele, kterého nemůžeme vyndat a zkusím ho teda, nevím proč jsem ho dal, o, teď jsme ho sundali, nice, luxus, tak super. Každopádně v podzemí máme koho, zrcadlního blázna, kterého zkusíme i hned a zkusíme ho dát.
Padni. Podni, podni. Nepadne. Už mě fakt štve tady tenhle blázen, tyjo. To je strašný. Tak jdeme na další postavu, kde máme Xtresen, a je to S5 server. Tak, číst v LP, Kaspi, ahoj, gratuluju 5000, dobře, doufám, že se pánu, že to bych mít 80 000, tak to asi ne, ale díky, byl jsem video 20, ale trochu jsem zapracoval, potřeba bych zhodnotit postavu, prosím, zhodnotit tím nebudu, ale můžu ti ukázat maximálně, pěkný, kosa, super, tak, Kaspiho máme, Tatarkman, jsem tvůj velký fan, blablabla, lepší než Nitu, Squisty a teda poradí, pořadí podle mě, SFGM videa, SF player, no ty prostě máš tam domní videa, líbí se mi, SF Máku, OK, díky moc, Gerchista, díky pak, a teď jsem to asi smazal, what the fuck. Omlouvám se. Jo, to je Cherryfuk, tohle YouTube. Ahoj, jsem tvůj fan, koukám, dávám like na každé to video, mohl bys mi prosím ohodnotit postavu a říct, co není vylepšit, díky. Je to 71, tak s tím ti asi neporadím, chlape. Snad na sobě pracuji a zkus se dívat třeba na nějaký videa a podle toho třeba tu postavu nějak vylepši. Tak, máme tady Datouše, ahoj jmeny, mohl bys mi ohodnotit postavu, když tak se podívej na blablabla, ok. Luxus postava, pěkný historie Vítka. Tak, Datouš, Ondra Game, ahoj, ahoj, jmenuji se super let's player, pozhodnotí mi postavu. Nebudu hodnotit postavu, říkám, že už hodnotit postavy nebudu, ale můžu ukázat, maximálně budu ukazovat ty postavy, toť vše. Flipáč, ahoj, jmenuji, máš super video. A všichni jsou prostě hodnotit postavy, já nevím, k čemu to je lidi, fakt já to nechápu. Já nevím prostě, k čemu hodnotit postavu, jako. Každý si jede svoji postavu a každý by si měl hodnotit podle sebe. Flipáč pěkný, louby. A jestli moc dobrý let's player, rád se na tebe koukám, myslím, že jsi nejlepší let's player na safakáme ohraničení, prosím, prostě, a zase, bože. O, srknutá hlava, super. 104 level, pěkný. Tak, to bylo dneska asi všechno. Prkně do zbrýrny. Do zbrýrny bychom mohli mít něco dobrýho, ale bohužel. A co tady, nic, bože. Proč tady nic nebývá, to nechápu. Ukáž, nehodí se nám to třeba ani sem, do věže na Marka. Ne, tady máme na 300, no nic, zkusíme, bože, zkusíme Jenička a Mařenku na 150. milionkrátý pokus, nedali jsme, tak já zkusím ještě pro to čičarek na nějaký elík, no nic prostě, boha jeho, já už chci něco, no nic, nevadí, dáme hospodu, v hospodě máme co, tady máme za 700 tisíc, co dáme, a Renku máme tady Klouska, takže ho zkusíme vyndat, Klouka jsme vyndali plně krásně, posunuli jsme se na 104. pozici, což je docela pěkný a útočí na nás No Fear, nebo ne, my jsme zadali útok na No Fear a musíme se přihlásit, což se stalo, a my se přesuneme na další postavu, což je S8, kde máme vlastně našeho, našeho A1-24, a zkusíme hnedka Renku, máme tady Huginy 27, už jsme nevyndali, to 206, se divím docela. Nemáme elíky, jo. Zase, bože, proč mačkám to pravý tlačítko, debilní, omlouvám se. Tak, já teda vyměním ten elík, on se vymění sám, že jo, tak, správně. No a ještě si přidáme tady tenhle na to, o, super. A nahážem si takhle, si je vyměníme za všechny XXL, což je super. A obratnost 452, což je slabý, já nechápu, proč tady dávají slabší věci, jako já to nechápu, a to já nevím proč, jako čemu to tak je, nechápu. Tak, máme tady něco pěknýho, 437, to je horší, boha, no nic, všecko horší, každopádně já zkusím nějaký podzemko, já zkusím normální podzemko, protože já furt teďka zkouším podzemka, který jsou ve věži. Takže zkusíme normální podzemko, 325 level tu mám, ježišmarja, to je nějaký těžký. To bude těžký, ale možná padne brzo. Tak, dáme hospodu, přesuneme se na další postup, což je S13, máme tady Californiana. Tak, na S8 jsem měl přečíst nějakou zprávu, že? Tak přečtem pár, speedkill. To nic, dg. Čau meni, pokud si pamatuješ, že minule jsem ti psal, teď to píšu znovu, protože ty prostě jsi něco víc. Tak to je fakt motivující a perfektní zpráva. Děkuju moc, DG Player. Fakt moc děkuju, tyjo. To si tady nechám snad. To je fakt moc pěkný. Děkuju. Dík fakt moc.
Doufám, že se ti budou líbit ty další videa, jo. Všechny se ti budou líbit. Doufám. Tak, ahoj, jsi fakt super let's player, jinak nechceš k nám do cechu, když tak jo, tak napiš radši Kuzma. Kaka. Ukáž, jaký máte cech, Aliance. O, 14. jaký máme my cech, 18. Ne, to je Killzone, tady ne, tady chci zůstat, díky moc, kaka. Tak, Masenka, ahoj, jmenuji, jsi nejlet's player, máš u mě odběr plus like, plus koukneš na mý postavu, děkuji, mrknu. Tak, 178, pěkný. Tak, Ozák, ahoj, jmenuji, máš super let's play, máš super videa, lepší než tu za quiz, příhodně odběru a do budoucnost, zařadíš mě ve videu. Tady máš, no. No, to by mohlo taky dneska stačit, protože fakt no v tom dílu vlastně většinou čtem, což mě docela čtve, jako místo ty hry prostě čtem zprávy, jo, to je nereálný docela, takže to asi přestane, já nevím, jako nějak to omezím trošku. Fakt no tak jedna nebo dvě zprávy prostě za video a bude hotovo. A já prostě nemůžu číst furt, já nemůžu číst, jako to není Shakes and Fidget, jo, a číst zprávy, jo, to není Shakes and Fidget. No nic, dobře, cechovní bitvy, nic takovýho, to jsou cechovní bitvy, ahoj banda, blablabla, všecko tohle, krubikčák, no já jsem si nepřijde do cechu, Nitusovo fan, aha, to nějaký fake, lepa, ahoj mne, chtěl bych se zeptat, tak, či postavu na S3, ne, jsem mu, jak má epic zbraň, díky za odpověď, ne, nechci, díky moc, já mám hodně postav, díky moc. Ahoj jmenuji, jsi nejlepší let's player ze hry Shakes and Fidget, jsi lepší než Nitus, pokračuj dál, máš těch 50. No nevím, jestli 50 šiksáků je tady. No každopádně jsem vám chtěl ukázat sklo, který jsem dneska získal už první. Takže super, už máme první sklo. Že to trošku posunuje a ty skla už dostávám, což je super. A jinak já jsem úplně nad tímhle epikem, protože je perfektní mít takový super epik. No, každopádně, nemáme peníze, takže zkusíme takového staršujícího demana. V podstatě teď ho zkouším a docela ho dávám, nebo mu ubírám jako v podstatě dost, ale furt v arence se mi zobrazují takový velký levely a občas nedávám, to mě štve. No mé se mi zobrazují furt takový velký levely. Oh, nice. Ale někdy je dám, někdy je nedám, no. Někdy je dávám, někdy je nedávám. Super, takže jo, dodali jsme. Každopádně já tady zadám nějaký pěkný úkol, třeba za těch 31 tisíc a přesuneme se na další postavu, což je S18, kde máme Merlina Meneo, který za chvilku bude 100 level, což je úplně luxus největší, potom bude moc splachovat a všecko možný. No a dáme útok, nedáme útok, nebudu nedávat útok, jo, ještě z té S13 jste chtěli číst zprávy, já jsem vlastně četl zprávy, že? Jo, četl jsem zprávy, ok, protože tam kdo si psal do komentářů, že nečtu ze S13, takže bohužel musíme přečíst ze S13. Nebo by dostal z prdáno, no. No nic, každopádně, dáme tady úkol za 130 tisíc, dáme z podzemí, nevím tady na koho chodit, zkouším furt toho jedovatýho draka, jak furt radíte, takže nedaří se mi proti němu, jako vůbec, nevím. Tak, máme tady Kucio 3-3, ježiš, to je velký level. No, nevím, je to 104. Ty vole, já s tím kritikem fakt šlahnu, já to normálně odstraním z té hry, ten kritik ze strany. Omlouvám, fakt mi to štve tady tenhle kritik, úplně mi to štve. Vždycky si ho rozděláte toho člověka, úplně mu dáte úplně co nejmí a on vás prostě odprásne nejím debilním kritikem, fakt se omlouvám, tohle nesnáším ty kritiky. Úplně od začátku té hry to nesnáším prostě. Tak, dáme nějaký pozemku, koho tady máme. Máme tady Yetiho a máme tady kostěnýho valačníka, takže zkusíme kostěnýho valačníka nebo Yetiho. Kostěnýho valačníka, ten bude asi silný, takže zkusíme Yetiho. Ukáže ty. 24, to by mohl padnout, co? Tak pojď, padni Yeti, ať mám nějaký epic nový. Aaaa, jsme měli houbu, škoda. No nic, nevadí, každopádně tady za nám úkol, máme tady za 4000, ale zase. Prostě se to neklikne tam, klikni tam, tak super. Zadáme za 4000 a přesuneme se ještě na frontu, protože vidím, není. Aha, jsem si tady skončil spora, no nic, dobrý. OK, takže já bych se s vámi pro dnešek rozloučil, protože už to je dneska všechno a máme tady vlastně všecko vypotřebované, co jsme potřebovali. Udělali jsme všechny hospody, všechno jsme udělali, každopádně pokud se vám video líbilo, zanechte určitě like, pokud se vám nelíbilo, zanechte dislike a pokud byste mi se chtěli něco zeptat, nebo mi napište pěkný komentář prostě do popisku, ty vole, jsem úplně dneska, no nic, každopádně, pokud chcete, tak mi určitě napište nějaký pěkný komentář a těšte se na další videa, budou teda každý den, doufám, že teda budou vycházet každý den, protože někdy třeba nemám čas nebo tak, tak doufám, že se jako za to nebudete zlobit. A mějte se pěkně, užívejte si léta a mějte se krásně. Ahoj.